posledním dnu roku 2010 se sešli obyvatelé Malých Hoštic v místním fotbalovém areálu, kde byl odstartován silvestrovský běh. Slavnostního zahájení se ujal starosta obce, kterým všem popřál do dalšího roku jen to nejlepší. A je to už po osmé, co se schází vlastně půl vesnice k tomu, abychom oslavili ten závěr starého roku a ten nový rok naším tradičním silvestrovským během. Jsme rádi, že v těch posledních dnech, kdy se budeme, v posledních hodinách, kdy se budeme loučit se starým rokem a přivítáme rok nový, že se nás tolik sešlo, takže přejme si všem, aby to byl pěkný a ničím nerušený a nikým nerušený dobrý sportovní a společenský zážitek. Běhu se zúčastnily všechny věkové kategorie. Soutěžení odstartovali ti nejmenší běžci, kteří vyzbrojeni čísly šli do soutěžení s velkým nasazením. Tady je minimálně 250-300 lidí, všichni o to mají zájem, rádi vyjdou ven, potěší se, pobaví se. No a od těch nejmenších, které rádi běhají, až po ty středoškoláky, no ale potom pro ty společenské organizace, ať to jsou kelíšky, to jsou hasiči, zahrádkáři, bývají to i ze sportovců, to bývají hokejisté, kteří se účastní tady této akce. No a závěr roku bude vyhodnotit, když to vyhodnotíme, dostanou ceny. Mezitím se setmí, připijeme trošičku dobrého svařáku nebo punče. Jak rostly fyzické zdatnosti, prodlužovaly se také trasy běhu. Pro všechny je tento silvestrovský běh spojen s nekončící zábavou, protože je spojen s různými převleky a komickými situacemi. Například místní kelišky se v tomto dnu staly Alibabou se 40 loupežníky. Alibaba, loupežníci, zdraví celou vesnici! Hurá! Zahrádkáři si na pomoc vzali Krtka, který je motivoval k lepším výkonům. Vyběhli však hokejisté, hasiči a další složky fungující v obci. Rád bych našim občanům, ale i ostatním lidem všem, lidem dobré vůle bych popřál dobré zdraví, aby byla taky pohoda i v tom příštím roce, protože myslím si, že to nebude rok jednoduchý pro naše občany, ale věřím, že se semkneme, že dáme hlavy dohromady, že si vzájemně pomůžeme a budu šťastný, když se každý den budeme potkávat, i když bude podmračeno, s úsměvem na tváři. Z Malých Hoštic Markéta Aníková.